Is it fascinating? Con làm biết biết mãi chứ dễ dàng thì mất sẽ nhìn. Asi ten pokoj tam, nebo co to tam bylo, ne? Na promítání. Kombere. To je jako televize, tam to tam dole mají světlo, zářivku, no a to, co tam blikalo v prostředku, to nevím. Čeká to na to nejpá, že se mu svečna opozdila. Tohle by mohl být i kancelář, ten obraz je tam takovej nějaký nabit. Kytka v kanceláři bývá, no dvě křesla. Dokonce tamhle ten požární ten, jak se tomu říká? Přísilka. No, teď si nevzpomenu. Teď se to tam moc hledě, je tam rok pokoje. Tam zatím jenom sedí a někomu mluví, to bude kancelář. Kvetinář by som fakt kúpila nový. Že hrozne bije do očí, všetké detaily, čo si uvíždím iba ja. Minimax, nebo tak ja by to bylo, som si spomňala. To je druhý rok pokoj, proč sú oddelení, aby sa detaily. Tady, tady, tam. Čeká hrvenka. Firma čeká. Musíte na sebe mluvit nositě, jestli se dorozumívají, ne? Tři. Přesa by mohli nahrazovat třeba gauč, bych řekla. Je to zase důle. Záchodek? Prosím, zase důle, jestli je záchodek zase. No. Se nemůže dočkat, už se potřebuje, se bojí, že se posle. To je nějaký obraz tam, nebo co to je, takový svatý obraz. V prostředku, jako mají poštěnou oni televizi, jo, tam v rohu. Ten vyšel z kancáře, teď se rozmýšlí. Pouří, má zadí, nebo nemá. Seznamy. Dohaduju se. Dělá kaos. Posadila. Jenom, že židle, ono to kauč to nejde, to se tam nevejde. Má si sednout, asi se jde. Tady se dohromady, no, nevím, nevím, jak to. Má se tam nevejde. Takže můžou být jakoby v posteli, jo. Ona osládí.
Teď se šli za tancou. Je tancou. To je nějaký dřevěnej. Klárek to nevydržel. Nebo zala? No, ne nějaký moc klidný, má taková děvoče. Já si o to moc nebavil, že jsi to sedl. Přemýšlí. Moje inteligence mi na to nestačí. Možná, že i z toho bolí hlava. Přemýšlí, co má, ne? Se rozhoduje. A zase nic. Believe. To nevím, co mu to nese. To je jak urna. Pak jsou zase v kanceláři, zase jiná najízera. Jo a jo. Pročuje. Máže tam je nějak ta ložnice a židle se obývá potom na nohy. Kulturně to jako není. Ten rok ještě. Zajímavý je, jak se to zmluví, jak jsou svaděcí scény, tak svatí vždycky ženská. Jako dneska. Nebyla taková přesila žen, jako dneska percentuálně, že jo? Znáš, ale je nešťastná nějaká. No je co? Všude za ní někdo klepe asi. Otěžíš, ta druhá se schovává, no. Pav. Nebo já nevím, no. Najde ho pod posteli a je ble. Tamhle to budou být rodiče třeba. Tak. Zase agresivní ženská. Možná bych ho vůbec jim pokojit. Ona se vrhla na něho. Samozrejme, že to nie je iba o tom materializme, že to napríklad pracujeme aj s tou abstrakciou, že to je nejak ako skombinované, ale že to vychádza z toho materializmu. Že to má nejaké tie zákonitosti. To je vlastne presne rozdelené, že celý ten hyperrealizmus je úplne predsadený pred divadelný priestor, že je to úplne pred scénou a scéna je úplne prázdna. Tak
se rozešli. No, se jste dohodnou, on je nějaký nesmělý. Se dají to mimo provoz. Mimo červenýma písmenama. Jako televize, mimo provoz, jo. Obrazovka. To jak mohlo být Stepan, každý na jednom konci a někde. Nějak to nedopadlo. Konec. Nedali se dohromady. Snímek, který mají posoudit. Pane, pane, Roma, co vy na to? Co vy na to? Já to nemám za tý inteligence. Synu mi si to nemyslí. To rodíme si z domů, jo? Konec představí. Tady se nejvíc mají práce. To jsem tam pořád žebříky, takže já si myslím, že se reklama na žebříky. To jsou kulisáci, mají moc práce. Jednou na postavě, pak to zase musí sundat. Ty to přijde jako bohaté na výrobce žebříků. Se těch žebříků kvílasů. No jo, no to musí mít žebří, když se jí jde nahoru. A kde jim to je prvná. Pane, to je a divadlo se zavře a hotovo.